cimbálová muzika je kombinace, která nikdy nesklame. Tento folklorní koktejl baví také milovníky vína z Lužic, kteří mohou pravidelně na velikonoční neděli navštívit zdejší košt. Ten kromě standardní nabídky láká také na naturální vína. Loňský rok byl docela dobrý na úrodu, takže letos máme docela dost vzorků na náš košt a je to 212 vzorků. Zeptám se, jedná se o hodnocenou výstavu? Ne, toto je nebodový košt, takže pouze se kupí vstupné a jenom se ochutnává. Vinaře vlastně objíždíme my, takže my utvoříme seznam vinařů, které objíždíme a prosíme jich o ty vzorky. A ty, kteří dají, tak dají a samozřejmě mají tady vstup. Jsou to jenom lužičtí vinaři? Převážně lužičtí, hodně lidí z Mikulčíc, ale třeba máme i z Lohovca vzorky. Nebo třeba i z Prušánek. Jaká cymbalová muzika vám tady dneska hraje? Cymbalová muzika Slovácko. My se snažíme každý rok ty cymbalky střídat, ale dva roky zpátky tady byly a jako prakticky ty kluky známe, takže vždycky dobrá domluva, všechno probíhá super. Košt teprve začíná, rozjíždí se, ale myslím si, že návštěva je velice, velice solidní už teď po zhruba hodině, co košt začal. Začala hrát muzika, takže já si myslím, že všecko, jak má být, že se zábava pomalu rozjíždí, lidi jsou spokojení, vzorku je dostatek, takže já myslím, že spokojenost. Co vy a víno, jaký k němu máte vztah? Já jsem konzument, mám vztah ryze pozitivní, mám tady kamarády, ještě než jsem se dlouho zastěhoval, tak jsem tady jezdil pomáhat na vinobraní. Sám víno nepěstuju, ale s kamarádama chodím jim pomáhat při vinobraní, takže mám k vínu pozitivní vztah. Pravidelnou součástí, kromě hlavního koštu, v posledních letech také je nabídka naturálních vín. Ta se těší čím dál většímu zájmu. Někteří vínaři pochopili, že přece jenom ten zájem o to je tady vyšší, o těch našich naturální vína, takže přidávají sami ti už, kteří tady jsou, řeknu, zalistovaní. Plus i my sami jakože poznáváme čím dál víc vinařů z naturální scény, tím pádem prostě my je oslovíme a oni rádi přidají nějakou láhev navíc, protože řekněme, že jsme víceméně asi dva košty takovéhleho typu, kde jsou dohromady konvenční víno a vlastně naturální víno dohromady, jedno je Bílovicí, Lužicí, takže velice rádi ty vína dávají. Plus my jsme docela aktivní, zase velké žornoseky jsme objeli a dojeli jsme vlastně tentokrát až do Rakouska, až pod vlastně Celamze, takže k Francovi Weningrovi a Lukáci Eichmannovi, takže celá Česká republika, Jižní Morava až Rakousko. Jaké odrůdy tady mohou návštěvníci ochutnat? Ten rozptyl je jako široký, od tradičních odrůd, jakoby rakousko-uherských, znamená třeba nějaké frankovky z červených, tramíny, určitě šardonky a tady prostě ta klasika, co všichni známe. Ale potom tady máme i několik jakoby znovušlechtěnců z takzvané pivy odrůdy, které prostě někteří vinaři vzhledem k tomu, že ten se o to nemusí tak starat náročně, tak je to určitě jako dobrý směr tady pro to.